Náš fejeton. Dovedete si představit, jak to bude vypadat na světě za půl století? Ne? Tak se dobře dívejte. Televizní nakupování je rychlé a hlavně pohodlné. V zasklené ledničce vydrží potraviny čerstvé nejméně půl roku. Stačí stisknout knoflík a přesně odvážené dávky k vaření jsou připraveny. Mramorem vykládaná plotna vůbec nepálí a přece vaří rychle a naprosto spolehlivě. Indukčními proudy. Kuchařskou knihu nahradili děrované štítky. Elektronkový přístroj se už postará o další práci. Kuřátko spolehlivě a zaručeně do zlatova upekou infračervené paprsky ve skleněné troubě. To všechno nám ukázala pařížská výstava budoucnosti. Jen jíst prý bude muset každý sám i v 21. století.